Už přes měsíc trvá patová situace při vyjednávání o budoucím vedení Prahy. Ačkoliv se strany navzájem ujišťují, že chtějí jednat a vytvořit stabilní vedení města, koalice Spolu, tedy ODS, TOP 09 a Lidovci, trvá na svých podmínkách a návrzích. A Piráti ve spojení s Prahou sobě je zase odmítají. Každá ze stran prosazuje vlastní variantu, jak by měla vláda v Praze vypadat a odmítá z ní ustoupit. Ani včerejší schůzka posun nepřinesla. Dnes přišla nabídka Aliance, tedy Pirátů a Prahy sobě, týkající se počtu míst v radě. Mě to nijak netěší, že to takhle nepostupuje dopředu, proto jsme se dnes rozhodli za Alianci stability nabídnout další ústupek vůči koalici Spolu. 5 křesel pro koalici Spolu, 5 pro Alianci, takže se nemůžeme přehlasovávat. No teda více není nic nového, tuhle nabídku vám sdělovali a hlavně je to nabídka za Alianci. Naši vyjednavači se s nimi zítra potkají, respektive potkávají se předsedové klubu, určitě tam od naší odpověď řeknou a nebudu vzkazovat předem přes média. 11. křeslo by připadlo hnutí STAN, to je stále nakloněno spolupráci na vládním půdorysu nebo široké koalici, naopak odmítá spolupráci s hnutím ANO. Já mám pocit, že to je jako debata nevědomýho s hluchým, já už nevím, jak to popsat. Ani jedna z těch stran nechce ustoupit. Právě třetí v řadě hnutí ANO chce menšinovou městskou radu tvořenou koalicí Spolu, kterou by podporovalo. Zároveň kritizuje dosluhující radu s Piráty v čele. Dělá prý kroky, které jí už nepřísluší. Třeba, že zrušila pronájem Vltavského břehu plavební společnosti. V tom je zajedno s koalicí Spolu. Tato rada prostě dělá věci nad rámec toho, co by měla. Stále se člověku zdá, že nechápou, že volby nevyhrály a že ta rada už by neměla rozhodovat nic, kromě nezbytných věcí, že se bude svítit a topit. Praha jim vlastně v obou dvou případech pronajímá přístupové pozemky k tomu přístavišti, respektive přístavu, a to za velmi nízké částky. U té partnerské je to nějakých 17 000 korun ročně, u toho přístavu Mánes je to nějakých 4 000 korun ročně. Rada před 8 lety schválila koncepci Pražských břehů. Jeden z těch hlavních cílů bylo nějak kultivovat to prostředí. Dosluhující vedení si ale stojí za tím, že nic špatného nedělá a radu navíc prý teď kontrolují výbory nových zastupitelů. Pokud se ta záležitost týká peněz, tak má jít nejdřív k projednání do finančního výboru a pokud se jedná majetkových transakcí, tak má jít nejprve do kontrolního výboru. Zastupitelé se mají znovu sejít přesně za 2 týdny 24. listopadu. Karolína Pavlínová, Televize Nova.